Ahoj bleci, kdo nás sleduje na sociálních sítích, ví, že mohl zasílat videa s otázkami na vybraného hráče A týmu. A já jsem rád, že na horkém křesle můžu přivítat brankáře A týmu Ondru Matyáška. Nazdar bleci, jsem zvědavý, jaký peprný dotazy jste si na mě dneska připravili. A první dotaz připravila brankářka Nela. Ahoj Ondro, chtěla jsem se tě zeptat, jak dlouho už chytáš a co tě vedlo k chytání? Děkuju. A podobný dotaz zaslal i brankář Lukáš z Elevu 2011. Ahoj Ondro, tady Luky. Chytám za Elevy 2011 a rád bych se tě zeptal, co tě přivedlo k chytání. Děkuju, držím ti palce a vždycky Black! To jo, tak díky moc za super dotazy od Nelly a Lukáše, to jsou starý známý tváře z Golmanské akademie. Já jsem začal chytat někdy, když mi bylo asi 9 let. Nejdřív teda to bylo v školním kroužku, jako asi většina, a pak někdy jsem přišel v 9 letech na Spartu, nejdřív jako hráč, ale po pár tréninkách jsem to zkusil v bráně. Ten první trénink si pamatuju, jako kdyby to bylo včera, to jsem měl prostě volejbalový chrániče na kolenou, máma mi na tepláky našila kus látky, jako mikinu vycpanou a bráchovou starou helmu na hokej. Měl jsem všude modřiny, ale jako fakt mě to strašně bavilo, takže už jsem u toho pár let vydržel, už jich je teda docela dost. A co mě na tom baví, no tak nějak jako nepotřeboval jsem střílet góly, bavilo mě naopak zachraňovat a to mě baví do dneška. A další otázku si připravil Matýsek. Ahoj Ondo, já jsem Matýsek. Ale chtěl bych sem se zeptat, jakou máš rád zmrzlinu. Ježíš, no tak to jsem čekal, co to nakonec bude za otázku, ale zmrzlinu mám rád jednu, a to konkrétní, to vím víc než přesně. A většina lidí teda, bych řekl, docela nesnáší, nebo aspoň co znám ode mě z rodiny, a to je citronová. Ondro, další dotaz míří od Víti Šimáčka. Čau Ondro, já jsem se tě chtěl zeptat, prosím tě, jak často se protahuješ, protože některé ty tvoje savey a jako zákroky, tam se tak jako natahuješ jako nějaká roztašnaška, že to prostě jako není ani normální, že nějaký ty provazy tam a to je hustý. Já se tě chci zeptat, jak často se protahuješ, díky za odpověď a čau. Tak já zdravím Vítka, díky za profesionální golmanský dotaz. Určitě se v něm ten brankář nezapře, protože taky chodí k nám na akademii. No Vítku, jako, abych se přiznal, tak já se zas tak moc neprotahuju. Díky moc za pochvalu, za ty zákroky, který jsi zmiňoval provázama, ale teď se tady přiznám, že to se mám prostě jen velký kalhoty a vypadá to tak. Fakt jako pro vás neudělám ani rozštěp. Další, kdo by se tě rád zeptal, je Hinek Řeháček. Ahoj, já jsem Hinek, hraju za 2.11 Elevy a chci se tě, Ondru Matyášku, zeptat na otázku, co děláš ve svým volném čase, když ne florbal. Tak já tě zdravím, Hinku Řeháčku. Já prosím pěkně ve volném čase už chodím do práce, studia mám za sebou, pracuji v jednom větším hotelu na Praze 3, takže to mi docela zabere dost času, i když teď je pravda, že za současné situace tam máme tak lidí, že by se jich dalo napočítat na prstech jedné ruky. Takže tohle je můj pracovní život a ve volném čase někam vyrazím s kamarádama, což máme takovou partičku naší, tak to mě hodně baví a jsem velký fanoušek filmu. Tak a další, tentokrát trošku méně florbalový dotaz, má Linda. Ahoj Ondro, já jsem se tě chtěla zeptat, jestli tě baví tancování a jestli ti to jde. Tak děkuju za odpověď a čau. Čau Lindo, díky, že jsi vzala trošku dotaz z jiného soudku, aby jsme se nebavili pořád jenom o florbale, je dobrý, když se zmíníme i o něčem jiném. Tancování a já... Jo, tak to si myslím, že není žádná velká sláva. Bylo by dobrý, kdyby to posoudil někdo jiný. Mě osobně to někdy i baví, ale myslím si, že mi to spíš nejde. Naši hosti na horkém křesle neuniknou žádné otázce
ani té, kterou poslala Nikča. Ahoj Ondro, já jsem se chtěla zeptat, v kolika jsi dal první kusu s Helkou. Díky za odpověď, čau. Ty jo, Nikčo, tak to jsi mě úplně dostala tímhle dotazem. To jsem si myslel, že to bude všechno nuda a zatím všechny dotazy jsou super a tenhle ten je úplně mi vyrazil dech. Tyjo. No, zapátrám v paměti a myslím si, že to bylo na táboře. Na táboře někde za chatkou a mohlo mi být to možná jako tobě trošku míň. Plus mínus, asi jo, asi tak. Tak, já bych všem chtěl poděkovat za zaslané otázky a v nejbližších dnech oznámíme dalšího kandidáta z A-týmu. Ondro, teď máš prostor se rozloučit s fanoušky. Já moc děkuju za všechny dotazy. Jsem rád, že jsem to všechno ve zdraví přežil. Ustál jsem horké křeslo. A myslím si, že by stálo za to, kdybyste přímo po tohle video do komentářů napsali, koho byste chtěli v tomhletom videu jako dalšího. A trošku mu to zavařte i vašima dotazama. Bleci zdar.